Il y a Thomas Chabot. Tady Kápo, Kako a 1-0 pro Finy, prosazuje se nejzářivější talent Suomi. Nathan Marchessault, 1-1, využitá přesilovka. S přesilovkou. Hakkonen ani nečekal, okamžitě pálil od modré čáry a je to 2-1 pro Finsko. Artu Ilomäki, Finové potřebovali pouze 7 sekund na tento gól. 2-1 pro Mika Lehtonena, ale finský obránce s tím nenaložil dobře a tady úplně sám Antoni Manta. Kevin Lankinen vytáhl klíčový zákrok tohoto zápasu. Turis. Kotouč k němu nedoputoval, Marchessault a Kápo Kako míří proti opuštěné brance. 3-1 pro Finsko, druhý Kakův gól v tomhle utkání.